Čau lidi, já jsem Tata Klobáska a vítejte u dnešního videa ze hry PUBG, tentokrát ne mobile, jako to bývalo před, nevím kolika, před 2 rokama, lety, prostě to je fuk. Tak máme tady PUBG po strašně dlouhý době, je tohle PUBG Lite, protože je to v Duo, protože já nevím, jestli tam mám zaplay voice chat, ale snad ne. Tohle mi brutálně nejde. Tamto PUBG mi docela šlo, to jsem byl hodně dobrý v tomto PUBG. A dám dua, protože ty skvady, to minimálně jeden máš za play voice chat vždycky. A divně, tady není nic jiného kromě jejich zvuku nikdo. Tady nekosí ty ostatní. Prostě je to strašlivě divný, ale je to tady strašně jako potichu, lidi jenom chodí, že jako zombíci nějaký. Nějak děkuji za úspěchu minulého videa. Bylo docela dobrý, tak jo, ale kam budem padat? Ne, tohle, M-ko. A už jenom on si zapnul voice chat. Tak snad jsem si to vypnul, a totiž nevím, co je UL. Snad jsem si nevypnul zbraně zvuk nebo něco, protože já fakt mám rád v tomhle ty dua, protože mají zaplay mikrofon a oni o tom nevědí, že jo, že mají zaplay. A třeba mluvěj, třeba jednou se mi stalo. One hour later. O nic, že jsem hrál a z ničeho nic se z voice chatu začalo ozývat. Prostě to snad ani nechci říkat na YouTube, no nic, ne, dobrý, nebudu to říkat na YouTube, v pohodě. Hele, pám trošku jinam, než jsem z začátku chtěl, ale nevím, co je to UL volume. Já si to pak najdu na Google, ale teď na to není úplně čas, protože mi tohle vůbec nejde, tohle PUBG. Hele, ukazuje se mi, že něco řek, ale já nic neslyšel, tak oni ho zas noknou jako prvního, to taky nemám rád na PUBG, protože to máte pak strašně malinkou šanci ho pak sejmout, ho pak jako nahradit, že? F-ko, jo, normálně vyskočit, jo. Já jsem to strašně dlouho nehrál, trochu jsem to jako hrál, ale dávno, jako tohle, jo. Vyhodím, to, broky neberu. Pistolku, jo. Ale upřímně, to normální PUBG je podle mě lepší trošku, ale v pohodě, proč ne, co? Tohle, k čemu je tohle? Ne, tohle nepotřebuji. Co kurva, já jsem si ten skin dělal trošku jiný, ale to je fokus teďka. Pistolka tu mám, ale tohle vezmu. Dobrý. Takže tady by něco, to prčíc, kde je ten pitomec druhej? Počkej, jak seš daleko? To je takovej pitomec, proč padal někam jinam? Úplně někam jinam. Ale já jsem to označil jako první, jo. Čím jsem to, Gčkem se to když tak dělá. Hele, mám UMPčko, je to UMPčko, ne tohle, jo, UMPčko, dobrý jsem, borec, znám název jedné zbraně, ale tohle je brokovnice. Ta Uzi, já nemám rád Uzi, protože to za prvý vystřelíte zásobník a máte po nábojích. Tak, uděláte bum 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 a po sekundě máte po nábojích, jo. Dobrý, tak takhle se to vládá. Ach jo. Já doufám, že dostanu aspoň nějaký AKčko takhle z začátku. Nebo Skara, rovnou Skara. Protože Skara je taková ta zbraň, kterou nevyměníte, jo. Už do konce hry, pokud. Takže tohle teďka vyhodím, to je k ničemu. Tohle taky vyhodím. A bum. To je strašně potichu do prčic. Ale to AKčko je na mobile strašně špatný kvůli tomu, že musíte jakoby, že ono strašně leze nahoru a tady tolik jako bude se to prostě líp ovládat. Že to je Skar, ne? Ty vole, zrovna jsem řekl, že chci Skara, samozřejmě je tudy. Jo, tak tenhle dům byl fakt skvělej, tenhle. Samozřejmě, kdybyste si se mnou chtěli zahrát jim, určitě mi napište a udělám video, že budem hrát někdy, ale to později trošku, později.
Ale nemám skoro vůbec žádný náboj, mám jeden zásobník. Takhle a takhle. OK, OK, to chápu. Takhle, to jsem. Tak, takhle bom. Ne, zase ten voice chat. Hele, musím si to nějak na... Tohle, já se tady schovám, počkej, C-čkem? Jo, dobrý. Já si musím, já musím vypnout ten voice chat. Ne, nechci vypnout to natáčení, ty. Master volume, to je asi všechno, co? Voice chat volume! Wow! Ne, ik, B... Čemu je B? To bylo kvůli tomu, abych vylákal nějaký pitomce. Protože já nenávidím, oni si tady lehnou třeba do toho kanálu. Za prvý, nemůžete je sejmout, když nemáte nějakou lepší zbraň, jakože z karie, ale... Já to prostě... Já víc hraju to normální PUBG, jo, a... prostě... A nemáte proti němu šanci, protože on má třeba, já nevím, dejme tomu, že má... tu nejlepší sniperku ve hře a třeba vás ne... Ne, on se disko... Ne, on se odpojil. No tak jsme to sami! Pojď! Pojď tam, to zvládneme to. Jak se vlastně jmenuju v téhle hře? Já jsem si ten účet zakládal, já nevím, před... půl rokem? Nevím. Takže... Budu to muset prostříhat, protože je tu obří mapa, jo, tak občas nebudu mluvit. O, tak tohle bylo pěkný, to jsem udělal hezky, to jsem udělal pěkný. Škoda, že se disconnectnu. Já jsem v prdeli teďka, protože nemám šanci na win, no. Prodám tenhle barák, ale vypadá mě, že v něm vůbec nic nebude. Mulace. Takže nic moc, no. Hele, my to sami zvládnem. Prostě dávali jsme viny i předtím, tak to dáme i tak, no. Ty vole, a konečně nějaká normální zbraň, ty jo, jako snajperská. Dvakrát, dvakrát. To bude dobrý, to bude pěkný. Takže tady někde, jsme furt v zóně, takže tady bychom si někde... To je brokovnice. Ne, není dobrý. Tady bychom si mohli udělat jakoby táborák, táborák. Tábor takovej a přečkat to ten nějak. A jsme až, hele, dáme si minimum nějakých top, dejme tomu 40 nebo 30, je to slabý, ale já to fakt nehrál, stejně jako Fortnite jsem teďka dlouho nehrál. Jo, money, to já money, náboje. Helma. OK. Něco jsem tady slyšel a je, tamhle. Ukazuje mi tu šipku, ale to je možná nějaký hack. Tab hack. Book. Já mám takový tušení, že ten na mě celou dobu někdo míří, tyjo. Ne, tak to ne. Tohle, takhle. To je fakt.
Na mě nejspíš někdo míří úplně jako celou dobu, protože... Já se cítím úplně jakoby... Ale už nemám místo v batěhu, co se vyhodím. Tohle už nepotřebuju. Shieldy. Vezmu si naftu, v nejhorším. Jo, já mám pocit, že v PUBG Lite to můžu jako odpalit jako zbraní, jako aby to vybouchlo, tak to již tak použiju. Tak a kouknu se po autu, až pak udělám si nějakou tu. Nějaký auto. Tady vám to střihnu asi odsud nebo tak nějak, protože to bude hodně dlouhá cesta k nějakým autu. Tamhle jsem si všiml buginy. Ale lítá tady nade mnou letadlo, takže někde nedaleko odsud je nejspíš airdrop a ani nechci myslet, ani nechci prostě vědět, kde vypadne, protože on spadne třeba, já nevím, 100 metrů vedle mě a já bych byl pak v prdeli. Očkej, takže auto vypadá pěkně, ale možná to je past tamhle. Ale vypadá to docela bezpečně, takže si myslím, ale ne, v pohodě, kamo. Já prdím na tuhle bezpečnost, protože rozflákám buginou, tyjo. Oh yeah. Oh, jedem, pojď. Takže space a dám to handbrake. Citadel 2, change set, jo, chápu. A doprčit, sniper. Jeď, kamo, dělej. Sniper, kde pak seš, kamaráde? Musíme jet, ať nás netrefí, ale hodně rád, ale nemá to smysl, já totiž potřebuju se dostat pryč z těch polí, protože když jste jako neskušený jako na počítači, jako hrát v tomhle, tuhle, jako tenhle, tohle PUBG, tak prostě nemáte šanci. Hele, tak jeď kamo, jeď. A já se vám zas ozvu, až to bude, ne. A jdem. Já se vám zase ozvu, až budu na místě, kde můžu snipovat. Takže tady mě jakoby napadlo. Jo, čau, vidím vás dva. Tady bych mohl dát past. Dal bych auto a dal bych těmu rovnou nádrž. Jako nádrž, tohle. Já pak, když do toho střelím, tak by to mělo vybouchnout. Teďka jsem to prostřelil, no nádrž. A když se střelí víckrát, tak by se měla protrhnout. Ale čím se lehá? X-kem se dává pryč zbraň. Tímhle se střílí. Chápu. Ale i v normální PUBG jde lehnout. Hele, zkusím prostě klikat na klávesnicích. Nic. Ty vole. Tak takhle brzo jsem to upřímně nečekal. Čím se dává pryč, dobrý. Kde jsou lidi, sakra, jako, kde jsou? Jako vina si nedám, ale chci mít aspoň takový 3 kily, 2. Jo, trfil jsem ho! O ne! Do prčíce, já nevěděl, že je za mnou. Ty vole. Ale 19 a 0 kilů, no. Má to takový. Hele,
Tak jestli tohle video bude mít dostatečně, já nevím, takových 15 zhlédnutí do 24 hodin, tak si myslím, že bych mohl udělat další jakoby pokračování z PUBG, ale... Já se to nějak naučím hrát, jo, a snad se vám tohle video líbilo, já docela to prostřihání vám řeknu, není to úplně lehký, a tak snad se vám to líbilo, kdybyste chtěli pokračování, prostě koukejte, ne, já nechci lajky, mě na lajkách nezáleží, jo, na sledníkých lajky jsou mi uprč, tak jo, snad se vám tohle video líbilo a čus.